Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže ty to uvedeš, uvedeš to jako první. Takže ahoj, tady Markus, jsme tady u dalšího dílu našeho Let's Playe a jsme tady opět se sluchátkama na uších a s mikrofonem na hlavě. Ano, a taky vás vítá Ivosus, čauky. Takže Ivosus má taky mikrofon na hlavě, my ten účes máme rádi, ten afro takový. Ne, jedná se o, samozřejmě o klasický mikrofon. No zase tak klasický to... nejsou, jsou to teda takový, no jak to takový trosky. Ty jsi tady, když jsi údajně pořídil nejnovější výbavičku, někdo tady tvrdil. Ne, sešlo z toho, bylo to moc drahý. Hele, pán se nám vrátil. Výborně. Oh, ty seš tu zas. Takže co? Pán se nám vrátil, ale nic nám nechce prodat. Nechce nám nic dát. Já on říkal, a tak jsem byl s paní na výletě, ale bohužel ona už to nedala. Nakonec to přesvědčil. Nakonec jsem ho ukecal. No. Tak děkuju ti za to, že si to můžeme koupit. Jo, tak to jsme jsem celou šťastný. Tu dobu chtěli, to že jo, se léčit. A máme k tomu takovou tu kouzelnou hůlku, nebo čím se to léčí, dělá tou panenkou se to, takovou? Dělá se to tím, podíváme se, dělá se to tímhle, talismanem. Dobrý. Talisman. Tak ale ještě bychom si mohli od něj koupit ten lepší talisman, přece jenom když už... Má ho, a ten bude drahej, čiže bude stát bude, drahej. No to si myslím taky. A někde ho to je to 5000, no je to pryč. Nevadí, nevadí, musíme to. A konečně máme už to léčení, víš? Já si to tady u fire, u ohníčku, u bonfireu si to nastavíme. Attune magic. Je, my máme jenom jeden. Jedno kouzlo. Tak zatím jeden ne. Slot, příště no. Budeme investovat do slotů, takže do attunement, aby jsme si vylepšili, aby jsme mohli mít těch kouzel víc najednou. Protože to máme úplně v základu a to je slabota, slabota. Dobře, takže co my dneska budeme dělat, Ivosus? Takže podíváme se, teda vidíš, já vůbec nemám představu, co by se dalo, že tady jsou kostlivci, ty bychom taky mohli se na ně nějak pustit do nich, ale tam v podstatě asi... není dál pokračování, že jo? Správně, tam není, dokud nebudeme mít Lord Vessel, tak vlastně nemá cenu tam vůbec chodit. Nebo jako cenu by to mělo, ne? Tam je pár dobrých předmětů, které by se nám hodili v postupu, ale já bych to nedělal. Já bych místo toho zašel tady zpátky do Undead Asylum. A sebrali bychom... Dobrý, vyšlo to? Povedlo se. Sebrali bychom tam tu panenku, pomocí který se potom dostaneme v Anor Londo do toho obrazu. Bez té panenky by to nešlo. My jsme se tam nemohli dostat. Zároveň tady seženem, najdem prsten rychlého pohybu. No, pár věcí tam je, který potřebujeme. Tak. Udělej ze sebe vajíčko. Jednou už jsme tam byli, zpátky v Undead Asylum, aby jsme si ukázali, jak to funguje. Tak teďka se tam podíváme znova. Počkáme na ptáka. Možná bychom se šoupnout zpátky. Taky něco mohli nechat změnit. Tam je to hnízdo. To máš pravdu. Ale teď už si, pamatuješ si něco, co... Nepamatuju, humanity myslím. Tomu jednu dáme. Můžem si tam něco přilepšit. Myslím, že humanitu bere za něco mění, nevím za co teďka. Můžem si to zkusit aspoň. Jednou, dvakrát. Uvidíš se. Nedošel. Ale jsou měkký. Krásný. Jsou to takové. Jsou to takový slabčáci, ale... Když tě chytne do toho, ale už máme jednu humanitku, to je příjemné. A co my teda chceme? Vrátit se zpátky do té cely, kde jsme vlastně začínali. A tam... najdeme... takovou dřevěnou panenku, která tam předtím nebyla. Která se tam objevila až... nevím vlastně v jaký fázi hry, ale tu panenku budeme potřebovat, jak jsem říkal, v Painted War of Ariamis. Tamhle jsme zápasili s tím rytířem. Teď už ho myslíš, že ho teďka dostane? No, uvidíme, já myslím, že by to mohlo být. Start, nezapomeň si, máš start. Už běží. Pic. No, bere docela dost. Bere dost, ale dá se to přijde.
kost na něj hoď, když tak. Hodíme mu kost. Au. Jo, vykryl. Vykryl. A. Backstep. Backstep nevyšel. Nemohl být zajímavý. Asi neměl staminu, nebo tak něco. Neměl staminu, přesně tak. Musíme si trošku doplnit. Já vždycky na to... Flaštičku si doplním trošku. Já to vždycky udělám tak přibeble. Jo, pěkný. No. Hele, dal nám Red Titany Chunk a Black Knight Sword. To je dobrý meč, kamaráde. Black Knight Sword. Ale my už máme vytuněnou tu halbertku a nebudem to tříštit do nějakých dalších zbraní. Chybí tady ten lučišník teda. Jo, a tady se do nás, kamaráde, pustí. To NPCčko, vidíš? Ten rytíř, co tam předtím zemřel. Toho, jak se ho zabil? Hmm. Jak ti dal tu flašku, no, když no. Zabil? Já ho nezabil, on umřel sám. On byl hodnej předtím. Aha. Tak co bude? Je jako nějaký silnej, nebo jak to není, je to slabčá. Akorát už si dej flašku zase. No ale pěkný teda člověče. Sluší mu to teda. To jo, dáně, no. Má pěkný to brněníčko. A hezký. Ještě smrtelná křeč. Crest shield. Dobrý štít. Ale my máme taky dobré, já bych si nechal tenhle. Ten má dobrou stabilitu, ten štít, co máme. Jo, tak co jsem to chtěl? Tady je to teda. Tu panenku. Use item, ano. Chtěl vrátit se zpátky do toho. Ano, to jsem chtěl. Hele. Kouli, ano, a tentokrát už mě nedostal. Tentokrát ne. Tak, a my se vrátíme pěkně. Zpátky do té cely, což je tady tu dima. Jasně. Tady bude ještě jeden ten rytíř, kamaráde. Víš o tom? Nevím. Bude tady ještě jeden. A mohl by mít, tu sekiru, Black Knight. To by se mi líbilo. To je výborná zbraň. Po tý bych... To bych teda hodně chtěl, člověče. Po tý bych skoro jsem přemýšlel, že jsme mohli navštívit právě ty kostry, že jsme mohli jít tam dolů na ty kostry. Jo, on je štítem, aha. Já jsem to udělal špatně. A dobrý, nic ti to... No, sebral mi to hodně. Sebral ti to, ale zase nešli. Red Titany Chunk Sekiru nám nenechal, na to se dalo čekat. To je hodně, nebo je to takový vzácnější, když ti ta sekira vypadne. Tak, a tady v celé. Tak ukaž. Tohle. Vidíš? Jo. Věcička, pomocí který se můžeme dostat do toho obrazu v Anor Londo. Takže když už se tam budeme vydávat, tak by bylo dobrý tuhle věc mít. Dobrá. Takže jdeme dál. Ještě jedna věc, tady musíme sebrat. A to je ten prsten, který ti umožní pohybovat se v bažinách. Jo, reflejc jakože. Přesně tak. Pohybovat se reflejc v bažinách. V jakýkoliv vodě vlastně můžeš běhat normálně, aniž by tě to omezovalo v pohybu. Což se dobrý, hodí hlavně dobrý. V té lokaci, že jo? Jak jsou bažiny, jak se jmenuje ta lokace? No teď nevím. Já si nemůžu taky vzpomenout. Blighttown, jsem myslel. V Blighttownu se ten prsten hodí, ten už máme teda projítej. Ale to neznamená, že by se ten prsten nemohl ještě nějak využít
jinak. Dobrý, takže ten prsten se nachází tady za tou bránou, od který vlastně jsme získali klíč v Firelink Shrine. Byl na té jedné budově. Tak. Použito a ten prsten je tady. Pamatuješ si, jak jsme na začátku? Jo, tam svítí a nemůžeš přesně, na něj. Přesně, nemůžeš na něj. Rusted Iron Ring. Dobrá věc. No, my máme, docela je dobře, že jsme si vytůnili hezky takhle. Hele, tohle neproskočí, to je škoda. Docela je dobře, že jsme si vytůnili to brnění, já jsem úplně s tím spokojený, protože to brnění je dobrý a budeme ho používat, budeme do něj spát další bodíky, zkušenosti. Tak. No a ty, kdyby si šel tady doprostřed na to nádvoří... Kdybych šel doprostřed, tak skočím na toho bosáka. Děkuju, že jsi mi to připomněl, už skoro jsem nevěděl právě. Ne, nechci toho bosáka teď dávat, protože on by mě zabil. To si můžeme dát jindy, od Firelink Shrine se... sem dostanem potom. Teď jsem měl tam mi zatrnul trošku, že se na mě vrhne ten Titerleak. Ale jako to dobře. No tak tady poměrně není nic, čeho by se měl člověk obávat. Co ten trade kromě teda toho uděláš bose. Tady nějaký? Uděláme něco, no. Schválně. Jak se jmenuje ten pták? Je, to nevím. Brána nějaká je to, ne? Jak brána? No, je to nějaká vrána nebo co? Já nevím, co to je za ptáka. Jak se jmenuje, to já nevím. To je... O tom seš tady ty, abys mi to řekl. Já to nevím. Jak se jmenuje ten pták? Já se chci podívat ještě, jestli tady náhodou někde jsme něco nezapomněli. Ne, dobrý. OK, takže... Já bych tam šel, zkusíme něco změnit. Co bys navrhoval, Ivosus? No, něco by bylo dobrý... To jsem si taky tak nějak říkal. To naše by myšlenkové pochody jsou stejný. Hele, tamhle je dušička. Výborně. Já jsem věděl, že jsme tady něco nechali. Dobré, já jsem říkal humanitu. Počkej. A ty máš? Už se ti to v té hlavě pomalu... A už řve. Jakože položit tam humanitu? No. Soft? Něco soft? Já nevím, co je soft, ale... Teda vím, co to znamená, no, ale... Když tam dáš humanitu, tak je tam Ring of Sacrifice. Vidíš. Jeden. A co bys tak jako navrhoval takhle z hlavy, tak co bys třeba frknul? Z hlavy, třeba zkus tam dát nějakej... Dunk Pie, uvidíme. Třeba z toho vyleze... Dunkpaj, koblížek, jo? No. No, fajn. Ty nějaký máme. Takže ho tady dropnem. Ne, já jsem jich položil 10, ne? Čověče, ne, 10 jich máš, ne? Já jsem nepoložil žádný. Ty asi nejseš u hnízda nějak. Jsem u hnízda. Zkrátka tady položíme. Drop. Dáme jeden. OK. Tak. Takže jeden koblížek tady je. Dáme restart. A potom by se nám tady mělo teda objevit, co by tu mělo být? Za Demon Titanite. Dostane... Jo, Demon Titanite. Dobře. Přesně tak. Takže je to docela výhodný, je to dobrý tohle používat. A občas s tím ptákem něco vyměnit. Někde na netu určitě se dá najít. Přesně tak. Co byste s ním měli proměnit, už to tady frká jen tak z hlavy, takže... Já si to dodíš, to je... pamatuju. Ne, mám to samozřejmě vypsaný, ale pak tam ještě... A rovnou nám to píše, co Demon Titanite dělá. Hele. Tak co, není to tam, viď? Je to v pytli. My už jsme to předtím udělali, ne? Tady nic není za ten koblížek. To jenom to slupnul a nic, jo? Buď to jsem mu to dal špatně, anebo... Máš to dát do toho hnízda přímo? Už jsem mu to jednou dali.
Tak přímo, co ještě? Přímo do hnízda, vlez si na to. Ne, já to tam už dávat nebudu, já myslím, že jsme tady to ještě asi jeden dunk pie. No můžu, ale... Jak to, že tam nic není? Já to nevím, možná to fakt neměl blízko. Ještě, že dáváme takový ptákoviny. Ale jako démon titany zrovna, že by to byla nějaká výhra. On no, dokonce nechává nějaký něco... luk nebo něco, ne? Ten... Když ten démon titany to se hodí na ten dračí zub, na ten meč, myslím. Hmm. Že si můžeš vy. Ne, to je... Něco to je jiného? Dragon Scale. Jedině. Hmm. Jo. Hmm. Tak to je jedno. To co nevadí. S těma dunkpajem a budeš dělat, to je pravda, no. Ale tak jako... Ale stejně, podívej se, prostě to tam... Jako zmizelo. Prostě. Ty? Co zmizelo? Jo, tam ta věc, jo. No, je to divný, ale... Zkusíme ještě... Ještě tam na něco mrkni, prosím tě, no těch tady... Hele, teďka už je tam... Je to tam, no. Můžeš tam dát ten Purple Moss, takový ten... Pick up? Jo, Demon Titany, měl si pravdu. No, musíte to dát teda přímo do toho hnízda. Ani kousek od toho hnízda už to teda nebral. Dobrá, Purple tak co tady moss, máme ještě? Nebo Blue Red Moss, vyleze ti z toho Twinkling Titanite. Jo, Purple, jo. Purple nebo Blue Dread. Dobrá. Je to jedno, je to samý. Počkej, co jsi tam dal? Purple, no. Ten postříbřenej, nechceš tam dát radši ten... No já jsem tam dal fialovej, Purple. Fialovej. Hm? Ne ten fialovo-bílej, ale... Jo. Ten. Tak ještě jednu poslední věc a pak jdeme. Dobře. Něco najdi tam pěknýho, co by se nám... Eventuálně mohlo hodit. Víš, nějakou třeba Sunlight věc? Sunlight medal třeba, nebo... Ne, to ne. A to ne, to ne. Něco fakt jako... Něco, co by se nám hodilo dál k postupu. Já mám pocit, že i dával nějaký luk, nebo nějaký prsten, nebo... Něco no, takového. Za ten Sunlight Magot je Old Witch Ring. Mhm. No, nevím. Já jsem to dopředu nestudoval. Šlo nám vlastně o to, jenom aby jsme tady sebrali tu panenku, sebrali... Tak tam dej tam prsten. Tu humanitu jednu a máme ten jeden prsten. No jo, humanitku, no. No, no, jo, to bude fajn. Takhle, máme docela poměrně hodně. A když tam dáš Twin Humanities, tak je to... Rare Ring of Sacrifice. Ring. No, to je celkem jedno. Tam už to tolik jako nevadí. Dobré, tak položil jsem jednu humanitku. Uděláme já poslední change. A potom asi bychom se mohli vydat pomalu už dál. Pendant. Koukám, co by se tak... Odklepni to. Dragonský, ale... Jestli máme... Ještě bych udělal jednu věc. Jestli máme takový ten voříšek, který léčí ty parazity, tak ten no, bych tam dal, za ten je Dragon Scale. Za ten je Dragon Scale. Dračí šupina. A ta je ještě poslední věc teda. Ale to asi nemáme, ne? Podívám se, já mám pocit, že jo, že jsme ho získali. Jo. Hele, prsten, vidíš? To jsem ani nevěděl, že to takhle hezky znázorňuje. A jo, to je pěkný. Dobré, takže poslední věc, to jsem říkal už minule, ale podíval bych se na ten... Na ten žalud. Na ten žalud, no. Ale my ho nemáme. Tak nevím, kde jsem k tomu přišel. Šli jsme okolo, chtěli jsme si to nějak tam koupit, ale nějak jsme se k tomu nedostali. Dobré, tak nic, necháme to už bejt. Něco jsme vyměnili, dá se samozřejmě tady pokračovat. Za ten cracked red eye orb by si dostal purging stone dvakrát. Čemu to je pro boha? Tak ještě bys to mohl zkusit, no. Ale pojďme, jedeme dál. Ne, teď si mě nalákal, já jsem nevěděl, čemu ten... Já jsem viděl, že tam má 4 kousky, tak bys tam jeden mohl třeba šoupnout. No. Ten mimochodem je k tomu, když chcete... Třeba napadat jiný hráče, což my teda neděláme, protože jsme hodný kluci. Když někdo psal v komentech, že jako že ne, že jdeme za což, špatnou to postavu. Jsou pomluvy. My jsme hodný. No ne,
Tak samozřejmě, jak jsme se bavili, že v diskuzi, tak vlastně ten Lotrek, i byl Lotr, to jsme věděli. Takže... No, jako snažíme se to hrát za hodňáky, no, ale... Určitě, ne, vždycky to vyjde. No, ale zatím nikdo jiný neutrpěl, takže všechno OK. Dobré, tak... Havo, to jsem zvědavej, tedy. Po třetí, po čtvrté, no. Jo, něco se tady dá vyobchodovat samozřejmě s tím ptákem. Je to výhodné. Ale teď jde o to, jestli to jde do nekonečna, že mu tam jo, budeš furt nosit to samý. Jsou, to je proti prokletí. No, to nevadí. Já jsem si to nebyl schopný na to vzpomenout, čemu ten... Purging Stone, nebo jak se to jmenuje, tak čemu to slouží. Je to proti prokletí. Ale jo, tak třeba ještě... počkej, a jakože, že máš prokletí a pak si ho teda no a pak si ho foukneš a tím a se toho zbavíš, protože... Jasně, to je dobrý na duchy tam dole, že jo? Přesně, no na duchy, nevím, tam myslím tě neprokleju, ale je to ještě dobrý jo, vlastně do toho... Dolů na ty žáby, který praskají. No. Přesně, tam jak vybuchnou ty žáby, tam by se to mohlo eventuálně stát, kdyby jsme si nevzali nějakou ochranu proti... prokletí, nějaký lepší brnění a tak podobně. Uvidíme. Tak, co bude následovat? To mi bude. Já ti to povím. Já bych totiž šel, tady byly nějaký návrhy od diváků, že bychom mohli jít vlastně do té lokace, která je zatopená, kde je Large Ember, který by se nám hodil, kdyby jsme si vylepšili zbraň na plus 15, což mi přijde jako dobrý nápad. Takže bych se tam dolů podíval. Paráda, ten někdo zemřel, koukám. Kamarád duch. To nemusel být nutně někdo, kdo zemřel, to byl nějaký. Ten kolik máme, nic moc, je to slabota duší, je málo. Tak, co bychom mohli od něj koupit? Jo, to jsme vlastně vybrali všechno. Modify stojí 10. Kolik chce 10 za to, jo? Hmm. To je drahota, to je. Je to drahota. Ale zase jako on se to hodí, no ale... Tak... Na vylepšení statu taky neváme, takže bychom se tam mohli rovnou... Rovnou bychom se tam mohli vrhnout. Tam. Já se tady... Dej si na palici nějakou helmu taky. A... No, nevím, proč možná by se mohl taky kančí, podívat za ty prachy, opravit halbertku třeba, víš co, už to mydlíme docela dlouho. Hmm, to máš pravdu, nejhorší by bylo, kdyby... Kdyby ti chřupla halbertka přímo v fakci, že jo. Kolik má? 18 soulů, my jsme to dělali. Vlastně se ti to opravuje, když to... Když to necháš vylepšit. Když to necháš vylepšit, no. Máš pravdu, to je. Dobré, nějaký brněníčko bychom si mohli zkusit. Na hlavu 15. něco. No, to je opravdu. Je to už celkem ready. Dobře, takže teďka jsme si doplnili estusky, to je fajn. A co si teda vyberem? Ještě na hlavu, jo, něco? No jo. Knight, že bychom si udělali komplet rytíře, já no, ho mám rád. Prasečí, jo. Mně se to brnění strašně líbí. My jsme chodili bez helmy, protože jsme byli nějaký přetížený, mám takový pocit, víš? Ale ono to pořád platí, teďka když... Jo. No, podívej se. Cítíš to, že to je... Jo, jo, lepší. Ta hybnost je lepší. Nevím, nejsem si jistý. Ale ona to už ta helma nezachrání, ta má nějakých 15. OK, tak jdeme, pojďme na to. Jdeme dolů. Co tady je? Máme nějaký firekeeper soul? To vydá něco. Jde tě vidět, to není pěkně. Máme. Tak co? Uděláme no, si plus 3? Ano. To se bude taky hodit. Takže máme už Estus Flask, tamhle dole je to vidět, plus 3, což už je docela dobrý, to už doplňuje poměrně solidní množství zdraví a teďka ještě zkombinovaný s tím léčením. Myslím, že bychom mohli mít docela jako vystaráno. Říká si to o bossa nějakýho. No, bossa teďka nenavštívíme, já už mám teďka v hlavě jenom čeká nás v Anor Londo, teda bitva těžká. Tam jsou ty bossové dva rovnou. Mm. Takže tam to bude určitě výživný. A ještě předtím navštívíme ten svět v obraze, Painted World of Ariamis a tam bude boss taky jeden, bude tam velký drak, takže něco se najde. Need Knight.
No a my si teďka vyzkoušíme tady tuhle tu lokaci. Hele, ale když nejseš... No, tady je... ...prokletej, tak nebude to nějak vadit teda. Bude, samozřejmě, my musíme použít... ...to kouzlíčko. Jo, nechat se... Máme ho. Nějak proti tomu. Jo. Jak se to přesně jmenuje, prosím tě? Taky nevím. Si to najdem, je to tohle. Jo, dočasný... Transient kurz. ...prokletí. No. Takže tohle, máme toho docela málo, ale ono se to dá pořídit. Ono se to dá pořídit z těch mrtvých nepřátel, občas jasně. To nějaký pustí. Takže jo. Bychom si... A jak dlouho to trvá? Moc dlouho taky ne, viď? Moc dlouho ne. Uvidíme, musíme si s tím trošku pohrát, trošku to poladit. Jasně, jasně. Já to rovnou dám. Nastav si tam flašku. Hele, vidíš, najedno. Ne, není, čeče, ještě přežila. Jo? No. No to zrovna tak pitomně, ty vole, ne, je tam, je tam. Zkus na ní backstep, potom. Jo, to vidíš, to mě nenapadlo. To bylo vtipný, kdyby to šlo. Ježiši, zrovna teďka. No, dobrý, no. Tak. No jo, s duchama to je vždycky. Oni jsou dost otravný, ono se to nezdá, ale ti duchové jsou nepříjemný. Dobře, jdeme dál. To kouzlo nám taky nevydrží na věky. Takže bychom tady měli udělat nějaký postup. Díky. Prostě nevydáč. Už leze z děr. On se taky musí nejdřív, že jo, vyloupnout, to nejde. Tak. Jo, a čeče, jak to, že to nebere? Nevím, prostě proto... Hele, možná... ne. Nechal, jo, něco nechal. To bude možná asi ono. Možná, když to roztočíš tu halbertku, že to je lepší. Jo, je to ono. A dva ale, dává po dvou. Výborně. Tak to se určitě hodí. Tady nějak vybafnou ze všech stran, tak pozor. Já bych to udělal trošku. Si to rychle se vrátit nazpátek. Doplnit tak. Flašku. Přesně tak. Já si tě hlídám takhle. Jo, to děláš dobře. Nechal? Ne, nenechal nic. Vypadalo no to skoro. To, vypadalo to, že... Tam když vejdeš do prostředí, jak se na tebe sesypou. To už jsem teda jednou říkal. Říkal, no. Ale já jsem já vím, že to tady je někde, jo? Že to prostě... To po tobě hodili. A tě neschodí dolů hlavně. To je... Roztoč to. Já to tady roztočím. Pěkně, tak, nechal nám další dva kousky, tak dobrý. No. Teďka už... Hele, ale kde to ukazuje, že... To nevíme, viď? To pak budeš... Už to možná nefunguje, že ne, by? Ne, to funguje. Jo, víš, jak to nejlíp poznáme? No. Teďka se to nedá použít. Až jo. Se to bude dát použít, tak to použijem. Jo, a hlavně ono to máš na sobě, že jo, ty plamínky, ty čáry, to asi bude ono, že jo. Takže... Jo, ty čáry, no vidíš, to je další poznávací znamení. Ale si to nejdůležitější, no. Tak co máme tady, prosím tě? Víš to? Teď už si nepamatuju vůbec, ne? Já taky ne, teda bych řekl pravdu, tady to lokaci si moc nepamatuju. Bacha, bacha. Je tady vůbec nějaký bonfire? Vlastně není, co? Není, no. To je takový... Tady trošku nepříjemnost, že vlastně... Musíte sem vždycky dojít. Pokud tady zemřete. A nic. Ale furt seš jako aktivní, no. No, vždycky je dobrý, lepší teda tou halbertkou. Ona asi není na to úplně vhodná zbraň, protože se... Často se právě stává, že... A tomu to nestačí, ten je nějaký tužší. Další, krásný. Fajn, tak teďka už jsem trošku... Ale docela ses nakapsoval teda, jo, máš 9000. No, tak duší, to oni dávají po 400. Budeme potřebovat mnohem víc. Teďka teda jsem zvědavý, kam to dojdu. Tady vůbec nemám jasno. Jo, to je vlastně normálně průchod dále.
To je jasný. Tady si můžeme otevřít schodit žebřík. Zkratku. Jak to hezky skopnu, viděl jsi? No. To byl takový dvojko. Elegantní. No. Děkujem. Tady nás trošku obtěžují ty hosti. Tady bych se rád zbavil. Jde po tobě, jde po tobě. Já to vím, no. Tady je potřeba trošku být opatrnej, protože když se na vás sype těch duchů hodně, tak člověk pak nestačí. Je zpracovávat. Nestačí se zpracovat. Oni taky chodí přes ty zdi, že jo, a to je taky... No, no, no. Občas jsou nahoře, teď se protečou na vás ze stropu a... No, taky bych chtěl třeba ty duchy, co jsou dole, tak bych chtěl zlikvidovat, ale... Oni sem neslezou dolů. Musíme to projít tady. Jo. No, dolů. Ty tady neroztočíš, no, člověče. No, ale dobrý. Ne, mě totiž, mě skončil ten, vím. Ježiš, no jo. A flašku tu si taky dej. Samozřejmě, rád. A ještě si tady budeme trošku šachovat. Ještě si musíš dát tohle. Je, tak už si to mě foukni, natahuje foukni ruce. No já to nemůžu. Nechci, že nemůžeš. Nechci. Dítě zabije. No jo, on takhle krásně leze po žebříku, vydá, no. Bohužel, no, to je prostě klasika. Dobrá. No, takže jsme nahlédli tady do no, New London to... Ruins, do téhle lokace a v příštím díle budeme vesele pokračovat dál. Takže už jsme si zjistili, dobře, že je potřeba si hlídat tady tuhle tu pacičku, protože jinak to, ano, to vyprchá. Ono si to člověk normálně nevšimne na tom panákovi. Já se na to zaměřím, já ti to budu hlídat. Přesně no. Tak, bude to potřeba. Tak jo, jo, paráda. Takže díky za sledování a... Takže pokud se vám to video líbilo, palec nahoru, kdybyste se chtěli něco zeptat, napsat, jsme tu pro vás a zatím se loučí i Vosus. A loučí se i Markus, ahoj. Čo. Ahoj. Jo, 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 musíme hlavně mluvit nahlas, jo, nepolikat koncovky, jo, nepolikat koncovky. Víš, já je tak rád polikám ty koncovky. Já je taky mám hrozně rád, ale nepolikat zkrátka, taková, na okrasu tady. Taková dobře ochucená koncovka, vole, to je úplně to nejlepší. Do polívky se hodí a takhle. Ano, jo, jo. Jo, ty naše...